dobrý den. Dobrý jak se máte? Jde to, celé to jde, hezký den. Já jsem se dostal k tomu vínu tím způsobem, že jsme chodili různě po odpoledne, když on samozřejmě všichni museli být zaměstnaní, takže po práci chodil těm lidem, těm sklepníkům, který si takhle doma pokoutně vlastně toleranci toho režimu vyráběli to víno a dělali jsme ty opravy těch sudů. Ten v té době se o plastu nevědělo, to měl jenom James Bond. Pamatuju si vždycky jako malý kluk jsem rád mu nosil tu brašnu, byl jsem rád s otcem. A někde jsme byli strašně rychle hotovi, šli jsme pryč a někde pro nás musela už maminka přijít. A to víc, po letech jsem zjistil, že tam, kde měli dobrý víno, tam jsme byli nejdýl. Je, tak pojďme se podívat na to víno. Pojďte. Proč je dobré pít víno? No, tak na to odpovím co jiného. Víno vzniká z přírodního produktu kvašením, fermentaci a od pradávna se vínu říká, že je to nápoj bohu. A řekněte mi, jak byste vycharakterizoval vaše víno, to, co děláte vy tady? Co je pro vás typické? A typické je to, že je vlastně, řekl bych, autentické, nebo autorské, nebo já nevím, jak bych to přesně nazval, že veškerý ty rozhodnutí a ten vliv na to mám jenom jakoby já, takže vlastně je to vlastně rukopis toho autora, nebo ty rozhodnutí samozřejmě nejsem vševědoucí a hodně konzultuji s jinými vinaři, jakoby s konkurenty a nějak my pracujeme na tom, aby jsme dokázali s co nejmenším zásahem dosáhnout co největší efekt a tomu jsme podřídili ten styl. My nejsme supermarketový vinařství, nechrlíme kvanta. Po ty 50 se vám začnou chutnat ty červená vína, takové ty alternativní styly toho vinařství, které vám pak představím tady, jako jsou oranžová vína, kvevry a tady ty technologie, kdy už vlastně máte tolik odpito, že byste to nechtěli zpět přeplavávat, tak se směřujete spíš tady k takovým těm specialitám, že už vlastně máte tu zkušenost s tím příjmem a výdem toho alkoholu jako takový. Doporučím vám třeba jednu z takových našich specialit. Jsme pravděpodobně v sortimentu klaretu nejproduktivnější. Mám asi 7 druhů klaretu, což je bílé víno vyrobené z modrých hroznů. Tady vám dám André suchou. André je tady v tyhle verzi, si myslím, jakoby naprosto dokonalá. No, musíte vypít. Na zdraví. Na zdraví. Už je to, už je po desáté, už ten organismus to víno přijme lépe, než třeba před tou desátou hodinou, což je... Desátá je ten limit. Desátá je ten limit. Samozřejmě můžete dřív, ale ten organismus neadekvátně reaguje na tu kyselost toho vína, hlavně především. A potom vlastně po ty desáté hodině už je připravený na to, aby to dokázal zpracovávat, už vás to tolik neovlivní. Samozřejmě ideální je, jakoby ke snídani je dobrý šampaňský víno s bublinkami. To doporučuju. Tohle je všechno ty styly, které tady děláme. Snažíme se vyzkoušet všechno, co je možné z vína vyrobit. Máme ještě v plánu takovou jednu alternativu a nevím, jestli se toho doží, protože je typ vína, který 6 let leží v sudě dřevěným a pak se teprve. A to je žluté víno. K vínu patří to veselý, já samozřejmě rád dělám děti, mám 4 syny, je mezi nimi asi 32 let rozdíl. Nejmladší má 10 měsíců teď, toho vám ukážu, jak se teď probudí. Začala ta sezona v Mikulově, takže to o víkendu máme otevřený, aby jsme mohli představit ty vína těm, který ještě neznají. To bychom se mohli podívat. Tak se koukneme. Tak děkujeme. Super. Tak děkujeme. Přátelé. Jsme na náměstí v Mikulově a jdeme se podívat za panem synem, Martinem. Jdem na to. Ahoj Martine. Ahoj Martine. Nazdar přátelé. Ahoj. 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 Jak se máš? Máme se dobře, víno dozrává. Včerejšek byl trošku náročnější. Tady menší ochutnávečka. Ale takhle rovnou po ráno. Ne, tohle mě baví, já to mám jako koníček. Je to asi i z toho důvodu, že děda býval bednář, takže jako s vínem měl nějakou tu součinnost. Táta je vinář a já doufám, že budu v tom pokračovat dál.